Zdravím vás ľudia, vítam vás u nového videa do serveru modovaného a dneska... Miner plus 2. Miner plus 2 a... Napodobení na Mineru. Napodobení na Miner to je a... Dneska tu hrajem spolu s majiteľom a... Který akorát chystá stream na OBS. No presne tak, a dúfam sa bude video páčiť a... Ideme hrať. A bol ja som v cudzom baráku. Tak, toto nie je môj vrak, toto je môj vrak. Ja vyzerá ako nič moc, ukážeme lidem animace. Jaké? Takže lidi, tohle je chat, tohle je chatová animace, tohle je escape a tohle je inventář. Nebo když otvíráš třeba baťůžek. No, jak se otvírá baťůžek, já si ho nevím dát dole. Nemáš to nabindované. Musím si to jen zapojit do nastavení batohu. Ne, já ti pomůžu, dej mi sdílko. A jak ti na sdílku, mám ti zavolat? Jo, zavolej mi. No, dej mi sdílko. Tak. No. No. Escape. Escape. Options. Controls. Cabins. A jď úplně dolů. Furt jď dolů, dokud neřeknu stop. Ještě dolů, ještě. Je to toto? Ještě. Jo, tam máš backpack inventory, to první. Já to mám třeba na Ičku. Já to mám na Ičku. Už tam dej I, no. A co toto? To ne, to už ne. A toto? Ne. Tak, dej done. Ups. Done. Tam bylo, no dobrá, reset. No a teď dej I. Tak, toto je můj batoh, nič moc, ale je to dobrý dáček od majitela, od začátku. Jo, to dostanete na začátek, kdo se tady jako každý připojí, že jo. Já zase můžu nastavovat ten stream hodinu. Můžu začít vysílat. K nastavení klíči nelze přistoupit, takže musíme restartovat klíč, takže obnovit. Už mám starý klíč, no, se ani nedivím, když jsem tak dlouho nestreamoval. No. Že už mi proletěl klíč, už mi propadl. Tak. Nastavení kanálu či klíči nelze prostoupit k vysílání. Tak teraz díváte. Tak já jdu přes ten, tak já zapínám Streamlabs. Takže diváci... Aktuálně lidí, on jede na spawn. Aktuálně jedeš na spawn, že jo? No, ukázat jim můj shop. To je spíš... no to je jedno. No, tak to je ještě jen překvapení pro divákov. Můžeš ukázat i můj. Jo, tak tam je majiteľov shop a moja restaurácia. Tak ukáž prvně můj. Tak můžu ukázat z vraku, nevadí. Já se to musím zaparkovat. Tak ty jsi dobrý, by to nebou. Takže jdeme poukázat majiteľov shop. Majiteľov shop je takto tu. Dneska jsem to upgradenul trošku, dal jsem to na Takže druhé tu papíru. máte Train Station, Rapidro a Train Casing. Tu máte keď tak bedriť, aké by ste chceli, za 2 irony. Si kúp, ne? Ja už mám doma. A teraz ideme ukázať môj shop. A čudujte sa... Už ukáž železniční stanici. Je to restaurácia. A tuto je železná stanica. Ukáž... podchod. Ukáž podchod.
A tuto predám svoje vajíčka, polské oka a 2 sadne za 2 dia. Ukaž po podchodu. Ukaž. Tamto? Podchod. Ja Po těma kolejma. A No jo, tohle, a no. tu máme podchod. Čo znamená, že keby ste chceli ísť niekde cez Koranice, môžete ísť takto akorát. Ale keby tam nestal žiadny vrah, tak môžete ísť cez tie Koranice. Jo, no, můžou. A to je moja krásna restaurácia, no celkovo krásna, ešte som mohol trošku upraviť a to niekej v budúcnosti. Takže tu máme tie sraniny za 2 diamanty a polské oka, ktoré môžu byť ako za železo. Můžeš být teď chvilku ticho, já budu dávat stream, čekej. Ale nevím, jo, takže jdu streamovat na Twitchi teďka, OK. Tak já hodím Twitch stream, no. Diváci, ja som majiteľ Leftro a ja idem ešte naplniť polské oka tou truhlou. Toto som chcel otočiť a ten domov. A vidíte, svoj domov som pomenoval osada, lebo tam si to všetci hráčisko, sa dá povedať. Už neviem, čo by som také už ukázal na tomto serveri, tak dúfam, že sa vám video páčilo a čau čau.